Hezký večer. Vítám vás u mimořádného losování Sportky. Dnes hrajeme o 108 milionů 100 tisíc korun, ale nebudu losovat sám. Ve studiu vítám vynikajícího českého lyžaře a olympionika Ondřeje Banka. Vítejte. Dobrý večer. Ondřej, povězte mi, panuje ve vás ještě zklamání s odstupem času, kdy jste na olympiádě v Soči byl po prvním kole na druhém místě, tedy na medaili, ale pak to bohužel nevyšlo. Tak já jsem hodně spokojený s výsledkama, které jsem předvedl na olympiádě, 5., 7. a 9. místo. Pro mě bylo perfektní po 2 letech nelyžování, ale samozřejmě ta medaile byla hodně blízko a uvidíme, jestli třeba někdy v budoucnu. Celý český sportovní národ vám ale hodně držel palce. Společnost Sazka pomáhá finančně českým sportovcům. Myslíte, že bez peněz to opravdu nejde? Bez peněz to opravdu nejde. Vrcholový sport je hodně o penězích a je to nedílná součást, ale samozřejmě je tam potřeba hodně vůle, píle a podpory rodiny a přátel kolem. My nezhrajeme o velké peníze, pomůžete mi losovat? Velmi rád. Tak pojďme na to. A začínáme prvním tahem. Vše samozřejmě za přísného dohledu státního dozoru a notáře. Jen připomínám, že je dnes 14. března. Čekáme na první číslo a je tady 33. Dále si napište 3. 6. Nechybí ani 15. 39. 48. A dodatkové číslo 20. A teď jdeme losovat druhý tah Sportky. Hodně štěstí vám přejeme i ve druhém tahu, tak snad to budou ty správná čísla. Držím palce. No a pojďme si napsat číslo 36. 27. Dále losujeme číslo 46. 28. 44. A je tady dodatkové číslo 7. A teď nás čeká hra šance. A já jen doplním, že v ní losujeme toto šestičíslí. Tak si na něj počkejme. A je to 789 206. Ondřej, díky za to, že jste přišel sem k nám do studia a přeju hodně sportovních úspěchů. Já děkuji za pozvání a všem výhercům blahopřeju. A tady už je tabulka předpokládaných výher. Z ní vidíme, že někdo vyhrál ve druhém pořadí druhého tahu přes 290 tisíc korun. My se na vás budeme těšit opět v neděli, kdy v Superjackpotu Sportky hrajeme o 113 milionů korun. Saďte si a vyhrávejte. Těšíme se.